Carmen? Zde. Aha. Carmen? Zde. Carmen? Carmen? Jasně, zas nepřítomen. Start twerking like Miley. Twerking like Miley. Už zase ráno, ježišmarja, co je, pane bože, vůbec dneska za den, ne, pondělí, ne. Kámo, to není pro mě. But first, let me take a selfie. Ops, ops, cicky, cicky. Za 4. Cože? No to si jestrč do prdele. To nemůžu, tam už mám papriky za 96. Ž, ma, hel, hel. Great, okay, faster. Ž, ma, hel, hel. Ž, ma, hel, hel. Ž, ma, hel. Mej popu. Tyjo, ten slepčík neměl vypadnout, ale je tak ňuňatej. Trošpíču, je to koště. Tu libera con la papaya. Zadek. Já jsem Vektor, oh yeah. Proč chodíte v teplákovce? Sportuju. A jaký sport? Super sport, kterýmu byste nerozuměli. Je to spaní? Tohle není pyžamo. Hello. Kdo volá? It's me. A když ho vidíte, hlupé. Já jsem smrt. To nemáme zájem. Mějte se krásně, skáňte básně, my se poručíme a čusák!